Čus lidi, vítám vás u dalšího nového videa. Budou to moje tipy na Octagon 38, na hlavní zápas. Nic jiného, co to bude. Bude to Kinsel versus Vémola 2, neboli den zúčtování. Na začátku bych chtěl říct, že je to jenom můj osobní názor, jak to já vidím, jo, takže jsou to moje takové predikce, každý může mít ten názor jiný, já vám to neberu. Půjdeme pěkně po pořadě, vezmu si první jejich zápas, co je Šibov XFNku, pak nějaké predikce, cesta k úspěchu, můj favorit a jak si to celé zhrnem, kdo by mohl vyhrát v mých očích, jo. Oba dva jsou moji oblíbenci, jo, ale trošku ten Vémola, ale no hate. Takže jejich první zápas se odehrál v roce 2018 pod hlavičkou ještě XFN. Byl to titulový zápas, kde vyhrál na body Vémola, ale upřímně bylo to těsné, viděl jsem to živě. Do třetího kola jsem favorizoval Kinsla, kde měl lepší, přesnější údery, kolena, kopy, ale v těch pozdějších kolech už mu docházela fíza a pak si to převzal ve svý režii Vémola. Ale neměl to lehké, za mě ten zápas byl úplně 50-50. Nezlobil bych se, kdyby to byla třeba remíza, ale vyhrál těsně Vémola na body. Takže to máme první zápas za sebou. Nějaké predikce. Začneme u Patrika, kde by jeho cesta k úspěchu mohla být v postoji a hlavně to ukončit v brzkých kolech. Tam určitě bude mít šanci, ale co si budem, Vémola jen tak nejde ukončit ještě v takých brzkých kolech. Není to jako Attila, to by muselo být sakr štěstí, ale je to MMA, může se stát cokoliv. Jo, kde bych viděl fakt jenom ty přednosti, postoj a hlavně to nějak ukončit v brzké době, protože když se podíváme na předešlé zápasy od Patrika, kde to má mimochodem nějakých 12-2, kde prohrá s Vémlou a se Soldičem, ale právě na ten zápas se podíváme, v KSV to byl zápas, teď už nevím, jestli to byla 60-65, ale v prvním kole to bylo celkem nějakž tak vyrovnané, v druhém kole se mu podařilo hodit takedown, ale bohužel prostě TKO je TKO a tam je Patrik ne, že zklamal, ale mohl to ukončit dávno, navíc by porazil podle mě nejlepší 77 mimo UFC, jo, což by ho vyšvihlo úplně do nebes. Jo, pak přešel do Oktagonu, kde měl zápas první s Pirátem, kde byl můj největší favorit z té karty. A tam jsem byl celkem zklamaný. Takedowny sice byly, ale nebyly nějak prostě do konce, nějak dotáhnuté. Přišel mi Patrik v tom taky unavený. Kdyby si fakt chtěl s ním hrát těch pět kol a v postoji taky nic moc neukázal. Jo, za mě ten den byl pro mě Patrik úplně unavený, ale vyhrál, což je důležité, ale na body. Jo, což Piráta v takových kvalitách jako má Kinsel je třeba porazit hned a ne se s tím hrát, ale chápu asi taktiku nebo takhle. A pak se podíváme na zápas s Luhorem, kde můj favorit byl zase opět Kinsel a to se i potvrdilo. V prvním kole KO do 2 minut, luxus, co si můžu přát, jo. Takže nevím, co od Patrika čekat, ale zem a postoj nemá 100%. Jo, umí obojí, ale není jeho jako zbraň zem nebo postoj. Takže k vítězství by mohlo vést v postoji, v brzkých dobách ho ukončit, což je za mě neskutečné, není to možné, ale víc je to MMA, ale může se stát cokoliv, not bad. Hlavně se od něho držet, protože bude těžší, silnější a bude se víc lepit na pletivo prostě a bude letecký den.
Jo, takže takových těchto těch aspektech by mohl Kinsel vyhrát. Ale uvidíme, co v přípravě Patrick změní, co vylepší. Můžeme se divit, ale Zem tam podle mě neuspěje. Ani kdyby chtěl. A protože lepšího zemáře v Česku neznám. Jo, kde ukončil třeba Pastrňáka, který měl černý pásek a ukončil ho v prvním kole do 2 minut, nebo tak nějak podobně. A teď se podívám na jeho soupeře, který je Vemla. Tam se podíváme na jeho statistiky, který má 11-1, myslím, tu prohru má s Attilou. A co od něho čekat? No, tak Baba Yaga, to bylo, jak se říká, easy money. U Datelinky jsem myslel, že to bude další zápas, že to může být třeba nějaká menší hrozba, ale vůbec. Takže ve všech aspektech s Pastrňákem jsem myslel, že to bude zajímavé, protože oba dva zemáři jako neskuteční. A kde jsem myslel, že to bude 50-50, to bylo s Iličem, ale taky to bylo easy money v prvním kole. Jo, taky TKO, takže prostě rychlovky. Takže za mě Vemola jasná určitá zbraň, je určitě Zem, tomu nikdo nemůže vzít. Jo, lepšího fakt zemáře neznám společně s Kozmou. Jo, a tam by mohla být jeho cesta k úspěchu. Samozřejmě bude těžší, samozřejmě i silnější. Bude víc agresivní, hlavně u toho pletiva, že to urve na sílu, ne na techniku. V postoji možná jsem tam si tam něco s ním vypinká, ale nebude to nic dlouhodobého. Bude ho nahánět prostě Zem a tam ho prostě nějak ukončit. Jo. Za mě ta výhra by mohla být v těch pozdějších kolech, protože Kinsel taky se nedá jen tak ukončit, pokud navíc Vemola není jasný postojář, je zemář, Kinsel tam taky ty zkušenosti má, ale umí se bránit, ale uvidíme, co třeba Vemola změní v té přípravě, v čím ho třeba nachytat, co nebude Kinsel třeba čekat vůbec, protože měli zápas před 4 lety, takže asi ví, co možná od něho čekat, ale za mě změnil se jak Kinsel a Vemola zapracoval na svých nejlepších zbraních až do 100%. Proto to umí prodat. Pro někoho to fakt nemusí být zápas, prostě highlight zápas, jo, že to bude prostě pro někoho nudný, jo, že to bude třeba válenice nebo takhle, ale pokud někdo rozumí MMA, tak jde na jistotu a nebude si tam něco zkoušet. Ale uvidíme, necháme se překvapit a určitě, kdyby Vemola mohl dominovat, by bylo 3., 4., 5. kolo. Osobně si to tak myslím. Jo, že to urve na silu, na agresivitu, jo, a co hlavně podle mě bude ještě Vemola druhá zbraň, co má po té zemi, je určitě trash talk. Že se umí každému soupeři dostat do hlavy, ať si každý říká ne, ale určitě je tam nějaké to procento, kde se mu do hlavy dostane a ten soupeř se bude přemýšlet, jo, už jenom tím se mu dostal do hlavy. To samé bude i s Kinslem, jo. Včera byl oznámen ten zápas a hned Vemola sdílal nějaké storyčko, jo, že a navíc tam ještě označil Kinsla. Takže podle mě teď se to rozjede ten trash talk, navíc to bude nejvíc jakoby finančně náročný ten zápas, jakoby i pro ty samotné jako promotéry, jo. Bude to větší zápas než podle mě Attila versus Vemola. Jo, protože oba dva borci se vyjdou na dost peněz. A podle mě za mě se to bude nejvíc promovat, protože jak promovali Attilu versus Vemolu, tak ten OKTAGON se za tu dobu nějak posunul, takže tenhle ten zápas bude úplně někde jinde. I promo za mě asi nejvíc, co by mohlo, protože pro oba dva je to podle mě za mě osobní, takže určitě si každý tu svoji hubu pustí. Takže abych to nějak shrnul, v mých očích, mých osobních aspektech, predikcích, za mě vyhraje Vemola a bude to na body. Jo, bude to na body.
může mě vemla překvapit, může to ukončit do druhého kola, kde prostě se s ním srad nebude, když to takhle s prominutím řeknu, a může ho ukončit prostě na zemi, nějaká submission, triangle, ale jak jsem říkal, Kince soumí taky tomu, má nějakou obranu, takže za mě vemla. A to je asi z predikce a z těch typů všechno. Budu rád, když mi napíšete tady pod video vaše osobní typy, kdo je váš favorit. Samozřejmě budu číst všechny komentáře, i když to je Kinco, oba dva jsou moji oblíbenci, oba, ale tady se prostě musí cesty rozdělit, takže za mě Vemola a všechno vaše typy, predikce mi napište tady pod video. A my se uvidíme příště, tak se mějte a čus. Never take a break.